V normální hrací době i po prodloužení skončil zápas Mladé Boleslavi s Baníkem 1-1, domácí od 8. minuty hráli bez vyloučeného gólgola Mebrachtu a od 62. minuty prohrávali po trefě Roberta Hrubého. Za 3 minuty ale srovnal Tomáš Přikryl a v 73. minutě šli i hosté do 10 po červené kartě gólmana Viktora Budinského, v penaltovém rozstřelu zaváhal pouze Tomáš Poznar. Trenér Bohumil Páník udělal při své premiéře na lavičce posledního týmu ligy hned 6 změn oproti prohranému zápasu v Jablonci, po němž skončil kouč Radim Kučera. Poprvé po zranění ze zimní přípravy nastoupil za Ostravu její kapitán Baroš. V domácí sestavě chybělo několik opor a trenér Weber dal už od začátku šanci mladíkům Ladrovi, Kateřinákovi a Chalušovi. Ráz utkání určila už 8. minuta, Mebrachtu před rozehráním útočné standardky atakoval Fila a rozhodčí Machálek mu rovnou udělil červenou kartu. Baník se ale celou první půli v přesilovce trápil a vytvořil si jedinou větší šanci v 27. minutě, kdy Hlinka pálil nad, ještě do poločasu potkala domácí další komplikace, z trávníku musel zraněný Matějovský, i po návratu z kabin Boleslav navzdory oslabení působila nebezpečněji. Ladra ani Jánoš však brankáře Budinského nepřekonali a Baník trestal. Po centru se odrazil míč k Hrubému a ten střelou k tyči otevřel skóre, vedení však poslednímu celku ligy vydrželo jen necelé 4 minuty. Ladra vysunul kolmicí střídajícího Přikryla, který z poměrně těžké pozice srovnal. V zápětí se Boleslav marně dožadovala penalty, v 73. minutě střídající Jirásek krátce po příchodu na hřiště trefil brankovou konstrukci a po protiútoku šli do 10 i Slezané. Gólman Budinský fauloval před vápnem Přikryla a sudí ho vyloučil. 6 minut před koncem mohli domácí otočit stav, střelu aktivního Přikryla však vyrazil náhradní brankář Baníku Laštůvka a Křapku v gól pro offside neplatil. Prodloužení se hrálo opatrně, a tak přišly na řadu penalty. Prvních 9 exekutorů nezaváhalo, ale poté Polaček vystihl Poznarovu střelu a Boleslav mohla slavit 4. postup do semifinále domácího poháru za sebou. Obhájci ze Zlína slaví postup přes Hradec. Nový zlínský trenér Vlastimil Petržela po 3 ligových porážkách zamíchal sestavou a dal šanci stoperu Bímínemu útočníkovi Vyhnalovi či Vukadinovičovi. První ale zahrozil Hradec, když ve 4. minutě nastřelil tyč Zorvan, po 20 minutách ale začali hosté tlačit a dostali se k několika závarům. Největší šanci měl Vyhnal, ale brankáře Víska nepřekonal. Skóre se měnilo až v 52. minutě, kdy Bartošákův centr našel Kopečného a ten velmi dobře zakončil, krátce na to mohl srovnat Fundek, ale v dobré pozici nezvládl zpracování. Neuspěli ani střídající Vlkanova a Šípek. Naopak v závěru pečetil postup zlínský Holzer, který se prosadil střelou na vzdálenější tyč, čtvrtfinále MOL Cupu českého fotbalového poháru, Hradec Králové, Zlín 0-2, 0-0, branky, 52. Kopečný, 87. Holzer, rozhodčí, Houdek, Hrabovský, Kotalík, Žetka, Kvída, Bartošák, Hradec Králové, Bízek, Černý, 90. Soukeník, Kvída, Čech, Urma, Pajer, Zorvan, Švárc, 68. Šípek, Martan, Funda, 63. Plkanova, Pázler, Trenér, Havlíček, Zlín, Zlámal, Kopečný, Bimín, Gajič, Bartošák, Ekpaj, 46. Mehanovič, Jiráček, Hronek, Holzer, Vukadinovič, 89. Jafič, Vyhnal, 71. Železník, Trenér, Petržela. FK Mladá Boleslav, Baník Ostrava 1-1, 1-1, 0-0, na penalty 5-4 branky, 65. Přikryl 62. Hrubý, penalty proměnili, Kateřiňák, Přikryl, Valenta, Chaluš, Hubínek, Procházka, Fio, De Azevedo, Jirásek, neproměnil, Poznar, rozhodčí, Machálek, Melichar, Petřík. Žetka, Jánoš, Procházka, Hlinka, Diop. ČK, 73. Budinský 8. Mebrachtu, diváci, 1021. Boleslav, Polaček, Paušek, Takáč, Chaluš, Křapka, Jánoš, Ladra, 84. Valenta, Matějovský, 42. Hubínek, Kateřiňák, Konaté, 64. Přikryl, Mebrachtu, Trenér, Weber. Ostrava, Budinský, Breda, Procházka, Azatskiri, Fleischmann, Hlinka, 72. Jirásek, Fio, Hrubý, Diop, 75. Laštůvka, De Azevedo, Baroš, 59. Poznar, Trenér, Pání.